V Pardubicích začíná velké gruntování v městské obřadní síni. Snoubenci se jako každým rokem drží pověry o tom, že květnový sňatek nepřináší štěstí, takže slavnostní prostory osiřely. Naplánovány jsou proto údržbářské práce, které se jinak během roku nedají z časových důvodů stihnout. Vyprat záclony a umýt okna, vyčistit koberce, lustry i nábytek, ošetřit květinovou výzdobu a hlavně znovu vymalovat. Během květnového výpadku svatebčanů je tady práce až nad hlavu. No tak co nejvíc nám trpí, že jo, spodek malby, že jo, ty naši svatebčani, že jo, vždycky nám tady takhle opřu pěkně nožky. V obřadní síni je během roku značný provoz. Předávají se tu osvědčení o státním občanství, koná se tu vítání občanků, ale nejčastěji tu jsou svatebčané. Podle statistik matriky se snoubenci rádi berou v létě i v zimě, jen o květnové termíny není zájem. Stále přetrvává pověra, svatba v máji, za rok nevěsta na Máry, takže my máme ten prostor, abychom tyhle ty práce provedli. Květen je krásný měsíc, proč se nevdat? A na pověry nevěřím a takhle prostě, když je hezky, tak proč ne v květnu? Já si myslím, že v květnu by se vdávat neměla a mě by to naši určitě neodpustili, kdybych se vdávala v květnu. A já bych to taky nechala spíš asi na ty letní měsíce, ne asi kvůli pověrám, ale tak... Já mám radši to léto. Svatebních obřadů v Pardubicích po nedávném útlumu už druhým rokem zase přibývá. Snoubenci mohou uzavřít sňatek i na zámku nebo na Kunětické hoře. Ani městská obřadní síň ale nezůstává stranou. Po květnové pauze tu jen v prvním možném červnovém termínu uzavře za víkend sňatek 28 párů.